Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dalšího dílu ze série Sudírny. Dneska si jdeme udělat americkou slaninu, takže American Bacon. Takže na výrobu americké slaniny budeme potřebovat bůček bez kostí a bez kůže, protože ten bůček nám bude ležet potom ve výsledku na roštu, takže ho nebudeme potřebovat zavěsit. A dál budeme potřebovat teda koření a směsi soli. Budeme potřebovat sůl dusitanovou, ideálně teda Praganda. Podle originálních receptů se tam přidává jiná, silnější nebo víceméně s větším podílem toho dusitanu sodného, ale nám postačí Praganda, dáme ho zase ve větším množství, tak aby nám to sedělo. Potom budeme potřebovat česnek, to je granulát, tymián, cukr třtinovej, pepř celý v kuličkách a samozřejmě bobkový list. Toho celého pepře budu dávat tak lžičku na kilo, ne úplně vrchovatou, takže takhle 2,5, protože toho, jak jsem říkal, mám 2,5 kila. Tak to stejné bude s tymiánem, já už mám tady koupený, samozřejmě když máte snídky, tak můžete tam dát klidně snídky. Nebudu zase dávat úplně plné ty lžičky, jenom tady takhle. Takže 1, 2 a trošku. U toho bobkového listu je to trošičku problém, tam samozřejmě dám nějaký zhruba 2 lístky na to kilo. Neřeším to jak velký, malý, takže tady možná dám takhle 6 menších. Tak, ale ty lístky toho bobkového listu je potřeba pořádně rozmačkat spíš v ruce a všechno si to, tady tohle tu směs rozdrtíme. Tak, chceme to mít hodně nahrubo, já doufám, že tam něco bude vidět, takže proto je lepší použít takhle celý pepř a ne pepř mletý. Tak té dusitanové solité Pragandy použijeme 30 gramů na kilo, to znamená, já tady budu dávat 75 gramů. A toho cukru dáme stejné množství, taky těch 30 gramů na kilo. Jedná se o cukr třtinový. Pokud by se vám zdálo, že to bude moc sladké, tak si klidně dejte míň. Ono opravdu ty recepty, ten pravý americký nebo ta pravá slanina americká je taky dost rozdílný, protože ne všichni to dělají stejně a každý ten recept má trošičku jiný. Tak a na závěr granulovaný česnek, toho česneku tam dám nejmíň, toho tam dám 10 gramů na kilo, to znamená nějaký 25 gramů. Dám 29, to už je jedno. Česneku nikdy není dost. Tak a pořádně si tu směs zamíchám. Tak samozřejmě jako vždycky si vezmu malou nádobu, ale pokud chcete takový malý trik, nejlepší je promíchat tady tyhle suché směsi v pytlíku. To znamená, přesypu si to do nějakého sáčku, nejlepší je samozřejmě zip sáček, do kterého to zabalíte, ale takhle párkrát poválíte a máte v podstatě hotovo a celou tu směs důkladně promíchanou. Je to stejný, jak když marinujete nějaký maso, tak prostě nejlepší je to dát do nějakého pytlíku, v nejhorším nebo případně do dózy a prostě protřepat to. Tak, teďka už to mám opravdu dobře promíchané, přesypu si to zpátky a můžeme jít kořenit.
Tak a tou směsí samozřejmě všechno důkladně ze všech stran okořeníme a nasolíme. Tak. Opravdu nevynecháme žádné místo. A pak si to samozřejmě zavakujeme a dáme si to do lednice. Do lednice to budeme dávat na týden. To je taková ta nejideálnější doba. Pořádně tam tu směs namačkejte, tak aby jí tam opravdu bylo co nejvíce. Tak, už mám připravené sáčky, no a budu to samozřejmě do ní dávat zase nejlépe po jednom, tak aby tam bylo co nejvíc místa, s tím, že si to opravdu pořádně ještě přikořením. A hlavně fakt, aby to bylo ze všech stran. Tak, nějaký zbytek samozřejmě máme, ale s tím se musí počítat. Tak, přehneme, pozor, tam nemáte zbytky toho koření, té směsi a zavakujeme. Tak, já mám americkou slaninu vlastně připravenou, teďka ji dám na týden do lednice, je to nakořeněný, nasolený, tak jak jste teďka viděli, a za ten týden se uvidíme u údírny. Po těch 7 dnech, co je maso v lednici, kdy to maso co 2 dny překládám, otáčím, tak jej ráno vyjmu z lednice, nechám ho tak zhruba hodinku, 2, jak je čas, prohřát na pokojovou teplotu, pořádně omeju, osuším, případně nechám doschnout na roštu. Mezitím, co mi maso dosychá vlastně na tom roštu, tak si rozehřeji udírnu, rozehřívám ji na 70 stupňů. Kompletně potom to celkové uzení může být někde v rozmezí 70 až 80 stupňů. Spíš bych se přikláněl k té nižší hranici, ale jde o to, že my to maso budeme udit tak, aby jsme ve středu v jádru toho masa dosáhli 66 stupňů Celsia. No a potom si ty samotné kousky masa, toho naloženého masa, vložím na rošt, nebo v mém případě na tahokov, umístím sondu z teploměru do středu jednoho z kousků, z toho nejsilnějšího kousku toho masa do středu a nastavím si alarm na 66 stupňů, tak aby mě to hlídalo tu vnitřní teplotu. Nechám to zhruba tak půl hodinky ještě dosychat, mezi tím prostě zapálím, dosypu si štěpku do generátoru, zapálím generátor a udíme, mně to vychází tak zhruba kolem 4 hodin, ale samozřejmě záleží na to, jaká je venkovní teplota a jak je dobře rozehřáté to maso. Takže stejně, jak říkám, připomínám, udíme někde v rozmezí 70-80 stupňů. Nejdůležitější pro nás je těch 66 stupňů ve středu toho masa a počítejte s tím, že to trvá tak zhruba ty 4 hodinky. Ještě taková malá vsuvka, pokud ta tvorba, co dělám, se vám líbí, pomohla vám a chcete mě podpořit, zároveň si udělat radost, tak moje snapbacky, zástěry, utěrky, trička, mikiny, plecháčky zakoupíte na mém e-shopu www.bradman.cz, psáno bradman.cz a jdeme dál. Tak, tady nám to začalo už pískat, takže to utlumíme a vyndáme si tu americkou slaninu. Tak a teďka ty kousky přendám tady na ten plech a nechám je vychladnout a potom je dám do lednice a pak až teprve budeme koštovat. Ale už teď můžete vidět, jaká je to nádhera. Opravdu to bude mňamka. Voní to krásně, to koření, no moc se na to těším.
Tak teďka to nechám schládnout na vzduchu, správně by se to mělo hnedka vzít a šokově schladit, vzhledem tomu, že nemám šokovou chladničku, takže to opravdu můžu jenom nechat takhle pozvolně vychladnout. Až to bude mít nějakou rozumnější teplotu uvnitř, tak to dám do lednice a druhý den si to nařežeme a mrkneme. No jak jinak by mohla být připravená americká slanina neboli American bacon než na plynovém grilu, že jo? Takže si pár kousků uděláme a ochutnáme. Tak já mám tu slaninku krásně osmaženou, koukejte. A teď nezbývá nic jiného, než ochutnat, protože no, zbíhají se mě sliny. Ještě mám pro vás možná vlastně jeden tip, když budete chtít tu americkou slaninu osmažit nebo opíct, tak je taky dobrý dát do trouby, dáte normálně plech, na to dáte pečící papír, rozprostřete krásně ty plátky, dáte druhý pečící papír a druhým plechem přiklopíte. Osmažíte ji, ale ona se vám neskroutí, ale to k tomu patří prostě. Tak jdem ochutnat. No. Tak, ta je výborná. To koření na tom udělá svoje. Prostě to je dobrota. Ježiš, no. Takže tohle si určitě udělejte. A fakt potom na grill, na pánev, nebo klidně do té trouby. To nesmím celý zežrat, abych to ještě mohl nafotit na úvodní fotku. Dobrota. Tak jo, to bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Když tak mě napište do komentářů, co si o tom myslíte, jestli taky děláte tuhle americkou slaninu, jestli vám chutná, nebo co tam přidáváte jiného za koření. A já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už ze série Sudírny, nebo kteréhokoliv jiného. Mějte se hezky zase někdy. Čau. Jo a ať se daří.